Brodsko-brána Moravy. Takový název dostala akce, která se kdysi zrodila v hlavách tří členů chlapského poštěpánského posezení. Oldřicha Kopunce, Pavla Josefíka a Lubomíra Šlosara. Poslední jmenovaný je provozovatelem Amfíku Bukovina, jedinečného areálu v Popovicích. Právě sem pozval Broďany, ať ukáží, co v nich je. Proč neudělat v Popovicích Uhersko-Brodsko? Bylo tady Dolňácko-Hradišské, bylo tady Podluží, bylo tady Horňáci, takže zkusme Brod. Domluvili jsme si, že budeme děti od folkloru, půjdeme přes cyklisty a Roby jsme tam přidali mezi ty děti, protože vyhráli několik cen, takže ať si udělají dobře ty děcka. Divadlo bylo také jejich přání. Kulturní program věnovaný Brodsku zpestřilo divadlo Brod, Olšavěnka a Holůbek. Vedle nich dospělácké soubory z Brodu, Horního Němčí a Bánova, country beatová kapela Fénix nebo taneční orchestr Stanislava Sládka. Do areálu si navíc udělali výlet cyklisté a rozhodně se tady nenudili ani děti. Ti, kteří do zrevitalizovaného amfíku zavítali poprvé, se nestačili divit, jak multifunkční je zrevitalizovaný areál obklopený zelení. Já už mám nějaký pátek, já tu pamatuju vojenskou střelnicu. Když jsem z Hradiště jako kmenový důstojník záložní se jezdil střílet a když jsem sem poprvé přišel se podívat, tak je to skutečně krásné, protože má to co si do sebe, to Popovice získali něco, co není široko daleko. Maminky nemusí mě starost o děti, dospělí si tady udělají taky své dobré, že? A když se to naplní tady tímto programem, tak si myslím, že je to úplně v pohodě.